Čau, tady Jakub z DE a dneska jsem tady se svým klientem, studentem s Jardou. Čau. A my jsme si říkali, že natočíme tohle video, protože Jarda je jeden z vás, parťák, je s náma v projektu Chvíli, maká na sobě, pracuje na sobě a samozřejmě má příběh, se kterým spousta z vás bude soucítit. A spousta z vás, kteří možná začínáte nebo přemýšlíte o tom, že byste začali, tak se vám to bude hodit a bude to pro vás přínosný a bude vám to možná blízký. A my, když jsme vlastně s Jardou začali spolupracovat nedávno a začali jsme řešit celkově jeho nějaký progres, proměnu, což se úspěšně začalo dařit, tak jsme opravdu trackovali nějaký body v životě, který možná zapříčinili to, že Jarda na začátku měl problém s holkama. Jakožto samozřejmě většina mužů, většina kluků. A ono se samozřejmě váže ke spousta událostem a zkušenostem negativním a zážitkům i třeba z dětství, což je častý. A ty toho nejsi výjimkou, takže asi na začátek, jak to vlastně všechno začalo u tebe? No tak v 6 letech vlastně hned, co jsem nastoupil na základní školu, tak mě nečekalo nic jiného než šikana 2 leta. Jako byl jsem pod neustálým nátlakem, vyhrožování, takže moje jakoby sebevědomí fakt šlo extrémně dolů a pomyšlení, že bych mohl mít někde nějakou holku, jako to vůbec mě nějak nezajímalo. Jo? Já jsem fakt jako tam byl a snažil se tam nešlo jako o to se seznámit s těma dětma, ale přežít mezi nima. Jo? Takže jsem se jako furt klidil jinam, furt jsem byl jakoby sám sebou, jo? A což jakoby pak, sám se sebou. Sám se sebou, no. Což jakoby ve mně pak časem úplně zničilo potřebu se seznamovat, jo. Takže to bylo vlastně jakoby na začátku, no. Pak, co jsem ukončil, jakoby tam na té škole, co jsem přešel na jinou školu, tak jakoby už to začalo být takový lepší, začal jsem se víc jako mezi ty děti jako spát, nebo jako začal jsem se víc seznamovat. No a pak vlastně, kdy jakoby začaly nějaké ty zkušenosti s holkama, zkušenosti. Na táboře, kolik mi bylo, 11, tak jsem tam poznal jednu holku a jako líbila se mi a zjišťoval se jako jak na ní, co funguje, co nefunguje. A jako říkal jsem si, tyjo, tak počkám. A už jsem začal jakoby, na druhý rok jsem se připravoval, už jsem jakoby začal hledat nějaký videa, jo, jak se zalíbit a takhle, úplně jako ty sračky, co nám říká společnost, jo, takový ty, kupujte kytky, buďte milej, buďte 24/7 na drátě, dělejte úplně všechno, co jí na očích vidíte, úplně ty sračky, kdy si zase udělá poskytovatele služeb a pak ji uvidíte za týden s jiným. Takže to je přesně to, co já jsem dělal a hledal. A tak jako postupně po těch 6 letech, co jakoby jsem se u ní snažil, tak jsem ji dostal ven. Jo. Po 6 letech jsem si s ní domluvil schůzku, sešli jsme se, chvíli jsme si povídali, byl jsem fyzický. A pak jsem se jako zeptal. Zeptal jsem se jako úplně idiot, jak to mezi náma je. A ona mi řekla, no víš, je to o tebe milý, jsi strašně hodnej, ale jsme kámoši. Takže 6letý friendzone byl na světě. Jako řekl vlastně, vám, promiň, což je vlastně šílený, že když si uvědomíte, tak to by teďka kolik? 18. 18, 19. A tohle vlastně se ti stalo v tvých 17 letech. To znamená, že ty jsi úplně jako od dětského věku jako čekal na to. A potom samozřejmě v 17 letech jsi slyšel tuhle tu nemilou větu, kterou slyší spousta lidí a která samozřejmě bolí, že jo? No. Tak 2 měsíce jsem z toho byl jakoby fakt jako hodně špatný, to asi zažil každý. Jo, takový to já už si nikoho nenajdu a takový ty blbosti, jako holek chodí milion, tady když jsme sem šli, potkali jsme strašně holek, jo. Jako fakt, to je úplně největší blbost, co si kdo řekne, že prostě ona byla ta jediná. Super. Jak to potom pokračovalo dál? Vím, že když my jsme spolu začali spolupracovat, tak se samozřejmě řešil online seznamování, stavbu profilu, řešil si tyhle ty technické parametry, které si týkají třeba toho seznamování už přímo venku a tak dále. Tam došlo v jednu chvíli poměrně rychle k nějakému zvratu. A co podle tebe byl ten důvod, a to je samozřejmě i pro kluky, který začínají, tak co byl ten důvod od toho, že jakoby jsem tak jako napůl jednou nohou v tom, od takového toho jdu do toho naplno a jdu si pro výsledek? No, velký přínos pro mě měla 5týdenní výzva, což jakoby nevím, jestli se bude opakovat, ale rozhodně někdo jako váhal, že do toho půjde taky a nešel, tak udělal obrovskou chybu. Tohle to člověka posune neuvěřitelně jako moc. Já tam vlastně šel jako kluk s nízkým sebevědomím. Já jsem se i styděl jako zeptat se Vojty jako na nějaký věci a takhle, jo. Nějaký ty 2 hodiny, tak fakt jako jsem se bál zeptat se a takhle, jo, jestli můžu, jestli nemůžu, jestli jako mi bude poslouchat a takhle, prostě úplně jsem se jako bál. Po 3 hodinách nebo pak za ty 2 hodiny už jsem jako aktivně se ptal, jako
byl jsem možná jeden z nejaktivnějších, protože mi to hodně zajímalo a bral jsem to jako obrovskou příležitost se někam posunout. A posunul jsem se. Pětidenní výzva mi hodně pomohla, posunula, ale pořád jsem jakoby chtěl růst v té komunikaci, tak jsem si domluvil s Jakubem online konzultace, který mi úplně neskutečně jako katapultovali nahoru. Vlastně pak jsem se dostal do takové fáze, kdy jsem měl na Tinderu, jako jsem si ho založil, teď tam je vlastně nějaký ten boost ze začátku, nevím, jestli den nebo 3 hodiny, že tam fakt jako se hodně ukazuju tým holkám, jako každý se tam ukazuje holkám, jo, na začátku. A naskákali mi tam nějakých 15 lajků, tak jsem to využil, jo, s holkama jsem si napsal, jo, přesunul jsem je na Instagram, domluvil jsem si s nima schůzku a pak to dopadlo tak, že vlastně za týden jsem se vyspal s 5 holkama, jo, tak jako každý den jedna, což vypadalo nějak. Ráno jsem šel do práce, přijel jsem z práce, umyl jsem se a jel jsem zase do Plzně, tam se naložil holku, jeli jsme na vyhlídku, chvíli jsme si povídali, pak jsme vlítli do auta a zbytek si domyslíte. Jo, takže takhle jsem jel fakt jako, kde to a říkám vám, je to úžasný pocit, to zažíváte fakt. Super, super. Jasně, tak my spolupracujeme dál, že tohle je jenom špička ledovce, je to jenom začátek toho, co ještě přijde. Tam si myslím, že asi hlavní věc, kterou já jsem u tebe cítil, je z takový té totální jakoby nejistoty, když jsme spolu začali, nebo ještě než jsme začali, když jsem tě poprvé třeba i slyšel na té 5-denní výzvě a tak dále, z takový té totální nejistoty vlastně vůbec, jako jak fungovat jako mladý muž, se posunul dál do té pozice, že seš nadšený do tohohle všeho. Jo? Seš nadšený do seznamování, seš nadšený do celé sociální dynamiky jako takový. A ty výsledky samozřejmě to je jenom odrazem toho, že tomu jdeš naproti. A takový poslední asi tip pro vás, pro kluky, který chcete začít a nebo začínáte s náma, přemýšlíte o tom, to je jedno, je udělejte ten první krok, vemte parťáka, domluvte se s parťákem, běžte do ulic. Využijte to know-how opravdu v praxi. Nesledujte jenom videa, které jsou sice skvělý, ale je to jenom část, je to jenom čistě teorie. Vy musíte ty věci využívat v praxi. Teprve když je budete využívat v praxi, tak teprve potom doceníte tu hodnotu celého know-how. A pak samozřejmě ano, dá se posouvat na další levely, zlepšovat se, zdokonalovat se, zefektivnit to, víš to, co řešíme teďka třeba s Jardou, budeme řešit dál. A to jsou další stupinky. Ale bychom vůbec se mohli posunout dál, tak vy musíte primárně být napřed v té akci a musíte zažít a ověřit si, jaký to je zažívat první úspěch. To je to důležité. Nějaké poslední slovo nakonec? Nebát se jít do toho, a jestli chcete jako instantně fakt jako kvalitní výsledky a okamžitě, tak fakt jako online konzultace, jak s Vojtou, tak s Jakubem, jako můžu jenom doporučit, za ty peníze to fakt stojí. Super, tak jo, já ti moc krát děkuju za spolupráci, nemyslím jenom dneska, ale myslím celkově. Já taky. Myslím, že super, jsme na cestě, jdeme dál, bude to ještě daleko lepší. S váma se loučíme, pokud jsi novej, tak 100% samozřejmě. Odebírej, určitě se nech notifikovat, ať nic neuteče, sleduj, jaký akce děláme, co všechno připravujeme, pokud bys měl zájem, samozřejmě můžeš mě přímo kontaktovat na e-mail, který tady nechávám dole. A běž ven s parťáky, běž se zlepšovat, běž na sobě makat, protože to stojí za to. Měj se krásně, loučíme se s tebou a brzo se vidíme. Doufám, že naživo. Čau. Čau.